Já vás vítám u teorie školy, u teorie fyziky. Dneska se podíváme na periodu a nucené kmitání v elektromagnetickém oscilátoru. Takže, co se týče elektromagnetického oscilátoru, tak jsme si nějaký úvod udělali už v minulém videu. Jedná se tedy o obvod s dvěma parametry, s indukčností a kapacitou. A tedy i s dvěmi komponenty, a to cívkou a kondenzátorem. Když to teda ve zkratce nakreslíme, tak na jedné straně máme kondenzátor, na druhé straně cívku. A právě tento obvod nám umožňuje té někdy i rezonance, ale zejména teda kmitání. Tím, že tam máme právě tyto dvě součástky. A potom nám tam vzniká ten střídavý proud, který prochází jak kondenzátorem, tak cívkou. Tady můžeme vidět, že platí, když máme napětí na cívce UL, tak pak máme i na kondenzátoru napětí UC. No a vzhledem k druhému Kirchhoffovu zákonu můžeme říct, že tato napětí jsou si rovná, neboli že UL se rovná UC. Jak já teda vím, přímo, že druhý Kirchhoffův zákon říká, že napětí na cívce je shodné s napětím na kondenzátoru. Ten druhý Kirchhoffův zákon, nebo také někdy ji naleznete jako takzvanou větu obvodovou, říká, že v libovolném uzavřeném obvodu, který je částí elektrické sítě, je ten algebraický součet elektromotorických napětí, neboli napětí UE, těch zdrojů zapojených v obvodu, rovný tomu algebraickému součtu úbytků napětí. A ty bychom značili jako RK a IK. Takže potom vlastně tady ty úbytky napětí na jednotlivých rezistorech se musí rovnat tomu elektromotorickému napětí, šlo by to napsat i obecněji. Jo, tady to je K, K se rovná 1, a tady také pro J se rovná 1, a akorát, že zde máme počet M a těch elektromotorických napětí. No a protože právě kondenzátor zpočátku, díky tomu, že je nabitý od stejnosměrného napětí, může fungovat jako zdroj, tak to jeho napětí vlastně se může rovnat tomu elektromotorickému napětí. A dále tedy ten proud pokračuje přes cívku, která se tedy chová jako v jistém smyslu rezistor, nebo tedy tvoří odpor, i když tedy jalový. A tak tedy můžeme odvodit, že právě ta napětí mají stejnou velikost. No ale právě tady z té rovnice můžeme odvodit další vztahy, protože víme, že napětí jak cívky, tak kondenzátoru můžeme spočítat pomocí omegy, neboli úhlové frekvence. Takže to ale první vlastně potřebujeme znát odpory, a my si tedy řekneme, že ta napětí vlastně obsahují stejný proud. S tím, že tady vlastně ten proud můžeme vykrátit a zbývá nám tady pouze už induktance a kapacitance. A nyní vlastně můžeme rozvést tady ty odpory. U induktance je to omega L, u kapacitance je to 1 lomeno omega, omega C, s tím, že ale je to základní frekvence.
No a teď již poměrně snadno zjistíme samotnou tu základní frekvenci, která bude teda, když to vlastně vynásobíme základní frekvenci omega 0, tak to bude 1 lomeno LC, jenomže tady to bude omega na druhou, takže já vlastně ještě tady to celý můžu dát do odmocniny. Tady to by mohl být ten výsledek, samozřejmě ta jednička tam nebude, takže potom to bude omega 0 se rovná 1 lomeno omega LC. A právě tady ten vzorec je takzvaný Thomsonův vztah. My bychom ještě ten Thomsonův vztah mohli dále upravovat, abychom získali periodu a frekvenci, nikoli uhlovou frekvenci, ale opravdu frekvenci, což teda vlastně získáme tak, že víme, že ta uhlová frekvence se rovná 2πf nebo 2π lomeno t, takže si řeknu, že 2πf se rovná lomeno odmocněna z LC. No a teď už vlastně vidím, že f se rovná 1 lomeno 2π odmocněna z LC. Navíc ještě můžu říct, že f se rovná 1 lomeno t. A z toho vlastně zjistím, že t, tady to si můžu taky označit, ale zjistím, že t je vlastně převrácená hodnota té frekvence, takže to bude pouze to 2π LC. Abych to tedy shrnul, tak základní podstatou Thomsonova vztahu je, že parametry LC právě určují to kmitání periodů a frekvenci, uhlovou frekvenci a tak dále. A základním vztahem tam je, že T se rovná 2π LC, po případě to můžeme napsat i v jiné formě, ale vidíme tady právě indukčnost a kapacitu. A vlastně nezávisí to na dalších vnějších okolnostech, na těch podmínkách, při nichž bylo to kmitání vzbuzeno. Dokonce takhle z toho vztahu to může vypadat, že vlastně nezávisí ani na proudu, který v té době procházel tím obvodem, což samozřejmě ale už souvisí zase s kapacitou, protože když ten kondenzátor má vysokou kapacitu, tak potom tam může procházet vyšší proud. No a nyní, když se podíváme na tu velikost napětí a proudu v obvodu, tak zase se můžeme pokusit to vyjádřit nějakým grafem funkcí. A my můžeme říct, že ze začátku ten kondenzátor je nabitý, tedy pokud na vertikální ose budeme zaznamenávat U a I a na horizontální ose zaznamenáme čas, tak víme, že pokud ze začátku je ten kondenzátor nabitý, tak bude v tom bodě jeho amplituda. A potom tedy kmitá harmonicky a z toho vyplývá, že musí platit tedy buď sinus nebo kosinus, ale myslím, že to začíná již amplitudou v bodě 0, tak v tom případě tedy to bude kosinus. A potom zde máme sinus, který je zpožděný a je zpožděný o pi půl. Takže co se týče ještě toho napětí, tak tam bychom mohli říct, že ta aktuální hodnota napětí se rovná um cosinus omega t. A co se týče proudu, tak pokud je zpožděn o pi půl, tak to bude u se rovná ym cosinus omega t minus pi půl. Takže to potom bude vypadat právě tak, že v tom bodě 0 opravdu bude nabývat hodnoty 0 a pokračovat bude zpožděně. Tady to budou body, ve kterých
bude protínat právě osu T. Ale když se na to podíváme, tak tato křivka nám připomíná velmi nápadně ještě jednu, a to je samozřejmě sinus. Takže ono to i odpovídá, protože kosinus a sinus jsou posunuty vzájemně o pi půl. Takže bychom to mohli ještě možná jednodušeji napsat jako y se rovná amplituda proudu a dále potom sinus omega t. Nicméně, co se samozřejmě týče v praxi, tak tam potom narážíme na odpor skutečného oscilátoru a ten bohužel není zanedbatelný, to znamená, že to vlastní kmitání je vždycky tlumené a to znamená, že není harmonické. Pokud tedy to kmitání, které máme v současnosti, je tlumené a není harmonické, nebyl by tady nějaký přístup, kterým bychom mohli dosáhnout toho, aby to připojení LC obvodu opravdu bylo harmonické, nebylo tlumené, tak jsou zde dvě možnosti. Buď můžeme připojit ten oscilační obvod LC k proudu stejnosměrného napětí, anebo k proudu střídavého neboli harmonického napětí. Pokud připojíme obvod na začátku každé periody ke zdroji stejnosměrného napětí, tak opravdu budeme mít kmitání, které není tlumené. Nicméně to kmitání, které nám vznikne, tak nebude harmonické, protože to bude takové velmi trhané s tím, jak opravdu ani ten zdroj toho napětí není harmonický, není to sinusoida, ale vlastně se bude měnit pouze na chvíle, kdy bude napětí, které vlastně se bude dále promítat do toho kondenzátoru a kdy nebude. Oproti tomu máme zde tedy možnost připojení LC obvodu k proudu, který pochází ze zdroje harmonického napětí. A tam bude již i ten průběh celého toho kmitání harmonický. Takže když my si představíme ten obvod, tady budeme mít teda opravdu zdroj harmonického kmitání a poté zde budeme mít právě kondenzátor a cívku. Když si nyní představíme ten graf, tak bude opět podobný, jako už jsme si kreslili. Takže opět tady budeme mít napětí, budeme tady mít proud. Tady bude pokračovat spíše takhle. A můžeme vidět, že ten oscilační obvod kmitá harmonicky právě s tou úlovou frekvencí omega, ale ta se může někdy lišet od té vlastní úlové frekvence omega 0. Takže právě připojením toho elektromagnetického oscilátoru ke zdroji toho harmonického napětí nám vzniká v oscilátoru nucené kmitání. Problém ale je, že ten oscilátor kmitá s frekvencí připojenou, s frekvencí toho připojeného zdroje, nikoli s frekvencí vlastního kmitání. A vlastně to, ten zdroj nám určuje, jakou frekvencí, jakou úlovou frekvencí omega nebo obecně jakou frekvencí nám bude kmitat celá ta soustava. Máme tady ale jistý případ a toho se někdy využívá, například při zesilování radiového signálu, obecně při zesilování, to je rezonance. Rezonance vzniká ve chvíli, kdy nejenže ten zdroj kmitá určitou úhlovou frekvencí, ale dokonce i samotný ten obvod
LC by sám o sobě vlastní frekvencí kmital a frekvenci, která bude totožná s tou frekvencí zdroje. Takže potom bychom řekli, že úhlová frekvence zdroje by se rovnala úhlové frekvenci základní, úhlové frekvenci právě toho obvodu LC. Když si to potom představíme jako graf, tak máme tady tedy někde úhlovou frekvenci omega 0, nebo ano, máme tady někde frekvenci omega 0, popřípadě bychom to mohli vyjádřit jako, no, možná bude lepší takhle, a máme tady i jiné frekvence, které nicméně tady nejsou shodné právě s tou frekvencí omega 0. A když nyní tam přidáme právě, a tady si představíme proud, nebo můžeme i napětí, protože samozřejmě proud a napětí jsou na sobě závislé, tak co se týče toho proudu závislosti právě na té úhlové frekvenci, tak ten graf bude vypadat přibližně takto. Vidíme, že v tomto okamžiku je, kdy ta úhlová frekvence je maximální, roste tedy i ten proud. Nebo tady roste především amplituda proudu. A samozřejmě tady záleží ještě na odporu. Pokud bychom měli další další vlnu, která by třeba další obvod, který by měl odlišný odpor. Tady to bude R2. Zatímco tady to bude R1, tak ve chvíli, tak tady platí, že R2 je větší než teda menší. R2 je menší než R1, protože právě díky tomu, že R2 je větší, tak R2 je menší než R1, tak může dosahovat takovéto vyšší amplitudy. Ale opět vidíme, že pokud chceme dosáhnout ideální, optimální, nejvyšší amplitudy, tak ji dosáhneme tak, že se budeme snažit, aby ta úhlová frekvence zdroje byla shodná s vlastní frekvencí. Jinak právě tady ten graf se nazývá rezonanční křivka a je podobný, jako jsme měli rezonanční křivku u běžného mechanického kmitání a vlnění. Tam to bylo trošku odlišné, ale v zásadě podobné, záleželo tam více na pružnosti, ale samozřejmě bychom tam našli také právě tu rostoucí tendenci, kdy vlastně tady bychom měli opět amplitudu, ale bylo by to YM, a ne přímo proud nebo napětí. A tady samozřejmě, tady bys to, bychom řekli, že to bude zase podíl té základní frekvence a právě frekvence vnější. A neustále by se to blížilo právě té, vlastně řekněme, tady by bylo jedna, protože ideálně, když tady ten podíl bude tvořit jedničku, tak právě v té chvíli vlastně dochází k té rezonanci. Takže tam v podstatě ani nedochází k tomu dotyku těch dvou částí křivky. A s tím, že jak jsme tady měli odpory jednotlivé, tak tady by potom byly tuhosti pružiny.